Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané R1 a pustíme se do druhého cvičení. Toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Držím vám palce. Máte hotovo? Výborně. Mám otázku. Prosím, kdo si nezapomněl přečíst zadání? Důležitá dovednost. Tak, aha. Ještě připomenu. Říkej a vyber. Jdeme na to. Tak mi řekněte, co je na obrázku, kam směřuje žlutá šipka. Slunečnice. Máte křížek? Nemáte, protože vybíráte slova, která začínají na R. Takže hnědá šipka, tady mi říkáte, že je to rak. Rak, křížek tam máte. Tady zelená šipka směřuje k botám. Boty. Ne, to nejsou roty, to je něco úplně něco jiného. To jsou boty, takže žádný křížek. Ale tady. U oranžové šipky. Rohlík. Takže tam mi říkáte: udělej tam křížek, rukavice, červené, taky křížek. A ještě modrá šipka směřující k obrázku rakety. Raketa, R. Rak, rohlík, rukavice, raketa. Moje řešení, vaše řešení? Stejné. Výborně, takže se podíváme na interaktivní cvičení. Bude ubíhat a budou tady obrázky, takže říkejte, co to je. Rukavice. Racek. Raketa. Ribis. růže, rohlík, rybář, rak a rybí jsme už tam měli. Tak fajn, takže ještě k tomu přidáme tohle interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Růže. Racek, rohlík. Mm -hmm. A v kterém rámečku jeho barvu potřebuji? Ukažte pastelku. Jich jsou tato slova odleva doprava v tom pořadí. Vidím, že ukazujete modrou pastelku, růže, racek, rohlík. Jdeme dál. Raketa. Rukavice. Rybíz. Tak to byla rychlost. Raketa. Rukavice. Rybíz. Rybář. Rohlík. Rak. Mhm. A opět červená. Rybář. Rohlík. Rak. A on tady, tady je vlastně ještě ryba. Ale... Zajímá nás ta osoba. Agátka nás chválí, protože si myslím, že jste velice dobře zvládli slova, která začínají na R.